Dobrý den, já vás všechny zdravím, jmenuji se Jan Hroten a vítám vás na svoji prezentaci o performance testech. Performance testy je vrací úder. Teď to fungovalo. Ne, proč dvojka v názvu prezentace? Navazuju na přednášku z loňského roku z konference Internet a technologie, kde jsem mluvil o tom, jak jsme... Nevím, co tam bylo za problém, děkuju. Kde jsem mluvil o tom, jak jsme se vlastně k performance testům produkce dostali, co jsme dělali a podrobně jsem popisoval vlastně naše první testovací běhy, read-only testy registru. Přednáška je k dispozici na YouTube, případně link je ve slajdu, můžete se podívat na naše stránky Internet a technologie, tam jsou samozřejmě odkazy taky. Nic jsme nerozbili, ale nepodařilo se nám při prvních testech vygenerovat dostatečnou zátěž. Takže první věc, na kterou jsme se zaměřili, nebude to fungovat, je testovací farma, testovací stroje. Stejně jako předtím jsme získali servery vyřazené z naší infrastruktury, jsou to většinou servery, kterým třeba končí support. Naši kolegové z týmu interních adminů nám postavili vlastně z hardwareu, který byl k dispozici, stejné servery, takže je to výborné v tom, že se nemusíme zabývat tím, jestli z jednoho runneru běží jiný provoz než z druhého, všechno jsou to úplně identický servery po hardwareové stránce. Zaměřili jsme se na počet jader primárně, takže každý stroj je osazený dvěma Xeony, každý z nich 12 jader, 24 vláken. Pro pět testovacích serverů máme dohromady teda 120 vláken, teda 120 jader, 240 vláken k dispozici, což už je docela znatelný provoz. Další výhodou je, že servery mají 10-gigové síťovky, vždy po dvou v bondingu, takže nejsme ani omezení propustností sítě. Zbytek je v celku nezajímavý, 32 GB RAM, nějaký diskový prostor, to ale ani pro naše potřeby nepotřebujeme. Další rozdíl oproti minulému setupu je, že máme kontroler úplně oddělený, máme samostatný virtuál, který funguje čistě jako master pro ty testovací runnery a zároveň pro vizualizaci dat. Všechno je stejně jako předtím spravované Ansiblem, takže pro každý testovací běh můžeme jednoduše přehrát konfiguraci, mít čistý stav a nemít žádné artefakty z předchozích testů. Protože předtím se servery jmenovaly Test Runner, kdo to má pořád do konzole psát, že jo? Teď už máme farmu, takže nově servery se jmenují Mu1 až Mu5. Je to naše farma s kravičkama. Tak. První, co jsme dělali, bylo pokračování v EPP testech. Jedná se o read-only testy našeho registru pomocí EPP protokolu. Jak říkám, podrobnosti v přednášce z loňské konference. Použili jsme Locust framework pro generování HTTP, HTTPS zátěže. Použili jsme ATOP pro offline sběr metrik, aby jsme nezatěžovali testované stroje tím, že se snaží posílat s vysokým sample ratem data někam mimo pro vyhodnocení, ale sbírají je lokálně na disk do binárního formátu, vyhodnocujeme je až ex post. A testy jsme stejně jako předtím dělali v rámci odstávkového okna v nočních hodinách, aby jsme pokud možno nenarušili běžný provoz registru, nebo narušili ho minimálně. Oproti našim předchozím testům už bylo znát, že víme, co děláme, což je jako velká výhoda samozřejmě. A narazili jsme konečně na limity infrastruktury, takže konečně se projevilo, že víme, co děláme. Ukázalo se, že úzké hrdlo je opravdu LogDB, to jsem zmiňoval v loňské přednášce. LogDB je databáze, kam se logují ne aplikační logy, ale kam se zaznamenávají vlastně všechny requesty, které do registru přicházejí. Ať už se jedná o čtení, o zápisy, držíme velice přesné statistiky, mimo jiné kvůli billingu, ale taky kvůli statistikám, které můžete najít na stránkách stats.nic.cz. LogDB byla úzkým hrdlem, ale nejenom po hardwareové stránce, ale i po konfigurační stránce. Během těch testů jsme objevili drobné nedostatky v konfiguraci, které nám neumožňovaly vytočit maximální možný počet databázových spojení.
Jenom úprava konfigurace nám umožnila zdvojnásobit počet requestů, který jsme dokázali odbavit, což už je vcelku znatelné. Tahle změna v konfiguraci po protestování už je nasazená v produkci. Když jsme pak pro zajímavost v rámci testů vypli logování, dostali jsme se na další desetinásobek těch requestů. To znamená, v tomhle případě už se bavíme o více než 20násobku píkového provozu, který jsme dokázali odbavit na EPP serveru a v registru, oproti tomu, co normálně přichází. Samozřejmě pouze v případě, že je vypnutý logging. Další zajímavý výstup, no dobrý výstup, je, že jsme servery neschodili. Jakmile jsme se dostali do přetíženého stavu, kdy opravdu už nedokázal odbavovat všechny requesty, začalo docházet k timeoutům, což by se dalo považovat za vlastně denial of service, ale server byl stále dostupný, aplikace nepadala, pouze nějaká část provozu už prostě nebyla validní, nebyla odbavená tak, jak má být. Jak zmiňoval předtím kolega Tomáš Hála, tak to je přesně stav, kterého chceme dosáhnout. Je to vlastně korektní selhání. Sice už neodbavíme všechen provoz, ale ten, který přichází, stále z větší části odbavujeme a jsme schopni, když tak, se přihlásit a nějakou manipulací, pokud se jedná například o útok, odříznout část provozu nebo dělat jakékoliv jiné změny. Jeden z důležitých výstupů, právě co se týká té logdb, bylo, že se zvýšila priorita vlastně změny práce z logdb. Už delší dobu to leží na stole pro vlastně nejen vývojáře, ale celé technické oddělení, že způsob, jakým náš registr z logdb pracuje, není úplně ideální. Bylo to i například z důvodu správy a údržby, ale nyní máme tvrdý data, který ukazují, že vlastně se nejedná jenom o naši pohodlnost a o to, že se to hůř spravuje, ale i o to, že to reálně brzdí náš provoz. Takže mimo jiné i díky těmhle testům se zvýšila priorita a doufám, že v nějaké blízké době se na tom začne pracovat, i když je to teda obrovský zásah do kódu a bude to projekt na dlouhou dobu. To bylo prozatím všechno, co jsme se věnovali samotnému registru, ale náš další cíl je Moje ID. Je to další z našich vlastně core služeb, je to poskytovatel identity. Určitě všichni znáte, pomocí Moje ID se dá přihlašovat nejenom k vlastně službám třetích stran, jako jsou různé e-shopy, ale i ke službám vlastně státní správy, a to až na úrovni vysoká, takže je to služba, která má pro nás velkou důležitost a potřebujeme vědět, jak se chová. Je to úplně jiná architektura než EPP testy, respektive než EPP a registr, protože Moje ID je aplikace, která je napsaná, respektive která je kontejnerizovaná, běží celá jako Docker stack a je to něco, co provozujeme na naší infrastruktuře asi 4 roky takhle Dockery a každá zkušenost, kterou získáme s tím, jak se tyhle aplikace chovají v extrémních stavech, je pro nás velice cenná. A další důvod, proč jsme se zaměřili na Moje ID, je, že je propojené s registrem. Používá databáze registru, jak samotnou FredDB, tak i tu výše zmíněnou LogDB. A je pro nás zase dobré znát data, nakolik Moje ID vytěžuje registr, nebo naopak, nakolik se vytížení registru projeví v latencích provozu Moje ID. A v neposlední řadě Moje ID prochází velkým redesignem. Myslím, že kolega Tomáš Pazderka o tom bude mít tady taky prezentaci. Takže v rámci toho chceme znát co nejvíc dat se současného stavu, aby jsme mohli porovnat s tím, jak se to bude chovat po redesignu. A to nejenom v testovacích prostředích, ale i na produkci. A samozřejmě, pokud odhalíme teď nějaká slabá místa, je možné v rámci toho rewriteu, v rámci toho redesignu se na ně zaměřit. V rychlosti bych řekl pár slov k outsourcingu. V průběhu roku se nám pokusili dvakrát neplánovaně, nevyžádaně pomoct naši nejmenovaní slovanští bratři, ne slovenští, ale slovanští. Bohužel nezdíleli s náma výsledky, odmítli se přizpůsobit odstávkovým oknům, ale prostě pustili to tam přes den, takže jsme jim museli jejich provoz odříznout. Je to zase další důvod, proč ty performance testy děláme, protože když člověk zná přesně charakteristiku toho, jak se aplikace chová při zátěži, mnohem líp se reaguje na takovýhle nepředpokládaný situace.
Takže jsme si z téhle pomoci aspoň vzali pár dalších scénářů, co chceme protestovat, a do budoucna už budeme outsourcing nevyužívat. Budeme testovat pouze in-house. Radši. Tak, co se přípravy moje ID testů týče. Překvapivě bylo velice podobné, překvapivě byly testy velice podobné tomu read-only testu registru. A to z toho důvodu, že pro vlastně naše první testy jsme se rozhodli provést plnou odstávku registru. Z toho důvodu, aby jsme odstínili vlastně běžný provoz a věděli, jak se aplikace chová bez ohledu na to, jak je zatížený registr. Mohli jsme tady použít velkou část vlastně přípravy, kterou jsme měli pro odstávku EPP, odstávku těch read-only testů. Samozřejmě museli jsme připravit věci, které jsou moje ID specifické. Takže vytvořit consumera, to je ten jakoby e-shop pomocí, e-shop, do kterého se přihlašujete pomocí moje ID. Vytvořit uživatele, které budeme při testech používat, udělat drobnou úpravu odstávkové stránky a vytvořit kompletně novou sadu testů. Stále se držíme Locust frameworku, testy vytváří SQA oddělení, takže ty měly práce opravdu nad hlavu. Rozhodli jsme se otestovat pro začátek pár základních scénářů. Jeden z nich bylo přihlášení a odhlášení do editoru profilu, který najdete na stránkách mojeid.cz, no mojeid.cz. Další byla zobrazení historie profilu, což byl scénář, který generuje vysokou zátěž právě do té logDB, která se ukazuje, že je problematická, takže tohle nás hodně zajímalo. A asi nejdůležitější scénář byl login a logout do právě služby třetí strany, do simulované služby třetí strany. Použili jsme SAML i OECD protokoly a použili jsme i PowerOut protokol, což je vlastně protokol, který používá mobilní aplikace Moje ID, která je vyvíjená třetí stranou a my vlastně dostáváme od nich svým způsobem black box, se kterým aplikace komunikuje, to znamená, že tohle taky byla pro nás hodně důležitá věc, kterou jsme chtěli prověřit. Samozřejmě scénáře jsme navzájem kombinovali, protože v reálu taky nemáte izolovaný pouze pro jeden typ provozu. Výstupy. Tak narazili jsme na limity infrastruktury, jako předtím. Je to dobře, jsem za to rád. Nahoře můžete vidět, nevím, jestli je to vidět, takový můj jeden hezký screenshot z HTOPu právě na produkčním serveru. Takže opravdu se nám povedlo ten hardware, co máme, vytížit na 100%. Zjistili jsme, že přesah do registru ze strany moje ID je naprosto minimální. To je dobrá zpráva a něco, čím jsme si nemohli být doteď jistí. Objevili jsme minimálně jeden endpoint, který byl hodně problematický, a to tím, že když jsme na něj vlastně pustili hodně zátěže, začalo docházet k restartu samotných USGI kontejnerů. Což v zásadě znamená, pokud ta zátěž neopadne, denial of service. Nemusíte se snažit naše výsledky zreprodukovat, je to už ošetřené, jinak bych o tom tady nemluvil. Ale taky, cenná zkušenost. Mimo jiné ten endpoint byl až v autentifikované části, takže to nebyla veřejně dostupná zranitelnost. Chování serveru při zátěži bylo, jak říkám, ukázkové. Co jsem zahlídl, load average 5-vteřinový byl přes 52 u 16-jádrového stroje, takže vlastně trojnásobek procesů čekalo na CPU time a stejně nedocházelo k pádům aplikace, stejně byly všechny requesty odbavovány, pouze občas se objevily timeouty. Zase, tohle je stav, který chceme mít. Tohle je failure mode, který nám vyhovuje. Může docházet k timeoutům, může dojít k tomu, že váš požadavek zrovna nebude odbaven, ale neznamená to, že nám zavarovala celá infrastruktura. A našli jsme zase místa, kde se dají získat výkon pomocí změny konfigurace. Konkrétně Redis cluster, který používáme jako sdílenou cache, tak zbytečně často ukládá data na disk, což není v našem případě, v našem use caseu úplně potřeba. Takže zase je možné tady konfigurací změnit jeho chování, získat nějaké I/O cykly a odlehčit i procesoru. Další věc, na kterou jsme narazili, bylo, že konfigurací zbytečně limitujeme počet USGI workerů v těch jednotlivých Docker kontejnerech. Tyhle změny zatím na produkci nejsou, protože jsme je vlastně ty možnosti jsme objevili relativně nedávno a potřebujeme ještě důkladně protestovat, hlavně u těch USGI workerů,
jak se to reálně bude chovat, pokud dáme unlimited, pokud je omezíme jinak, jak vyvážit tu nastavení. Je to námět pro další testování. Další cíle pro další testy jsou přidat víc scénářů, víc služeb, víc endpointů a větší kombinace jejich a samozřejmě zachovat produkční provoz z registru. Jak jsem říkal, teď byl kompletně odstavený, při dalších testech už to tak být nemusí. Už máme nějaké data, které jsme potřebovali získat. A máme i nějaká slabá místa pro další vývoj. Některé endpointy zbytečně sdílí stejný kontejner, to znamená, že přetížení něčeho může negativně ovlivnit něco jiného, co vlastně nemá takovou spojitost a bylo by možné ty služby ještě více rozdělit a tím si víc zajistit odolnost proti přetížení. Zase, je to námět na další testy, je to námět na další vývoj. Jak jsem zmiňoval už u těch EPP testů, už jsme byli trošičku takový otrkanější, takže nejenom, že jsme testovali stávající stav, ale zkoušeli jsme během těch testů dělat různé změny, změny konfigurací, a mimo jiné jsme udělali i drobnou změnu v konfiguraci Locustu, v konfiguraci těch samotných testovacích scénářů. What could go wrong? Tak, tenhle slide mi nemůže chybět. Bohužel, tahle jedna drobná změna napáchala hodně škod. Tím, že jsme vlastně z testovacího scénáře vyřadili logout po skončení nějaké série requestů, začalo docházet k tomu, že se nám v těch jednotlivých runnerech, v těch jednotlivých vlastně locust workerech začaly míchat sessiony, začaly míchat cache a začali jsme získávat falešně pozitivní data. Já sám to asi líp vysvětlit nedokážu, přece jenom jsem admin, nejsem úplně vývojář, nevidím tak do hloubky ani do těch testů, ani do té samotné aplikace. Kolegové už udělali nějaký postmortem, prověřili na testu, co se vlastně stalo a chápeme ten princip toho, k čemu došlo. Bohužel, jak říkám, máme falešně pozitivní data. Máme OK výsledky i pro requesty, které ve skutečnosti vytimeoutovaly. Změnu jsme udělali ve chvíli, kdy jsme opravdu začali ty servery vytěžovat doplna, takže my víme, jak se to chovalo během těch samotných testů, víme, jaká byla vlastně, jak se to projevovalo, jak celá ta infrastruktura reagovala, ale data, které z toho máme, jsou bohužel z větší části nepoužitelná. Takže proto prezentace neobsahuje žádná tvrdá čísla, neobsahuje žádný grafy. Chyba mi se člověk učí, víme teďka velmi dobře, co nedělat. Po vzoru našeho velikána Járy Cimrmana jsme si vyzkoušeli jednu slepou uličku. Při dalších testech budeme opatrnější, trošku jsme si srazili hřebínek. Plány pro příště. Rozhodně budeme pokračovat v tomhle, protože každý další testovací běh nám přináší hrozně moc informací, které jsou pro nás velice cenné. To, že člověk může i během toho testování měnit parametry a vidět v reálném čase prakticky, jak se mění chování té aplikace, jak se mění chování té infrastruktury, to je pro administrátora i pro vývojáře hrozně cenná záležitost. Takže jsem rád, že máme možnost tohle dělat, ale čím dál tím více ukazuje, že dělat testy v rámci nočních odstávkových oken není udržitelné. Jednak kvůli tomu, že to znamená, že podstatná část administrátorů, vývojářů si musí udělat čas sedět v noci u počítače, druhý den jsme nepoužitelní, zpomaluje to práci. Ale i kvůli tomu, že to znamená plánovanou odstávku v rámci několika hodin, která se musí komunikovat registrátorům, kterou musí schválit management a která není něco, co chceme dlouhodobě dělat. Takže musíme zvýšit prioritu, kterou dáme pro izolaci jedné z našich lokalit. Zase v loňské přednášce jsem mluvil o tom, proč to momentálně takhle dělat nemůžeme. Naše síť není segmentovaná po L2 vrstvě, takže vlastně oddělení lokality musí proběhnout celé na konfigurační úrovni. A je strašně důležité, aby jsme na nic nezapomněli, aby se opravdu podchytili všechny edge casey, aby se nestalo, že nám testovací data proklouznou do produkčních databází, odkud bychom je potom měli obrovský problém dostat. Je to dlouhodobý plán, musíme na něm zapracovat, protože takhle to bohužel dál nejde. Další směr, který rozhodně chceme zlepšit, je vizualizace dat. K tomu bude další slide. A
Rozhodně performance testy mají být rutina. Nemá to být něco, co se dělá jednou za rok, jako veliká událost, jako velká sláva, ale má to být něco, co ideálně dokážeme spustit odpoledne prostě na slave lokalitě, mít výsledky, umět je zpracovat. Ještě tam nejsme, ale mám ten pocit, že se přibližujeme a doufám, že brzo se do téhle fáze opravdu dostaneme. Je to velký cíl. Jak jsem říkal, pár slov ještě k té vizualizaci dat. V současnosti používáme pro výstupy z toho ATOPu, z toho offline vlastně sbírání dat, používáme Influx databázy a Grafanu. Používáme takový kontejner, ve kterém je to všechno dohromady nahňácané, data se tam naimportují, sparsují se pomocí OOKu, zobrazí, ale je to ad hoc záležitost. Doteď to stačilo samozřejmě, ale čím víc to budeme používat, chceme mít jiné možnosti, chceme mít jiné schopnosti. Pro data z Locustu jsme používali HTML soubory, které Locust sám generuje z každého toho testu. Zase je to dostačující, ale je to nepohodlné. Jsou to samostatné HTML stránky pro každý jednotlivý testovací běh. Nedají se porovnávat jednoduše mezi sebou. Persistence je prostě úložiště HTML souborů. Není to ono. Takže jsme se rozhodli, že je čas tohle kompletně přepsat. Vytvořili jsme vlastní instanci Grafany s Timescale databází. Timescale mimo jiné, protože je postavená na Postgresu, se kterým máme ve firmě bohaté zkušenosti, takže místo Influxu jsme se rozhodli přejít na sice Time Series, ale SQL-based databázy. Instance Grafany, kterou teď máme, je už normálně standardizovaná, co se našich vlastně interních postupů týče, používá náš LDAP server, má vlastně zálohovanou databázi, je nainstalovaná pomocí Ansible, není to už nějaká ad hoc záležitost, kterou vždycky nahodíme dvěma příkazy, když se potřebujeme kouknout na graf, ale je to něco, co už má persistenci a co bude mít i datovou persistenci, co se té databáze týče. Náš cíl je mít vlastně single pane of glass, je mít jednu Grafanu, jeden server, na kterém se podíváme nejenom na data z hardwareových sond na těch serverech, nejenom na data z těch locus testů, ale i například na metriky databází, na metriky Dockeru, na další vlastně datové zdroje, které máme ve firmě. A budeme mít možnost si to všechno promítnout do jednoho dashboardu, sledovat trendy, porovnávat i víc těch testovacích běhů mezi sebou. Chtěl bych zmínit ještě plugin Locust Dashboards, který jeden z SQA kolegů nám přinesl. Jedná se vlastně o plugin, který v reálném čase v zaběhu těch testů importuje data per request, vyloženě. Každý jednotlivý request, který ten runner udělá, se ukládá do Timescale databáze s nějakými metadaty, s nějakými metrikami. Takže je možné vlastně ty výstupy z toho Locustu v reálném čase vizualizovat a zároveň mít uložené ve stejném úložišti jako ten zbytek, o kterém jsem mluvil. Tohle všechno je zatím jenom work in progress. Musíme si to trochu víc ošahat. Zatím teďka při těchto testech jsme se neodvážili to pustit, protože nemáme vyzkoušený, jaký to má výkonový overhead a nechtěli jsme se připravit vlastně o ty data z těch samotných testů tím, že budeme experimentovat s nějakou lepší vizualizací. Je to další věc, na kterou se budeme zaměřovat. Třeba za rok se o tom dozvíte. Chtěl bych jenom ještě v rychlosti poděkovat pár lidem, celému vlastně týmu NIC adminů, což jsou naši interní administrátoři za přípravu a správu toho hardwareu pro naši farmu, pro naše kravičky. Mému kolegovi Jardovi Benkovskému, který vytvořil vlastně scénáře pro tu odstávku, vytvořil playbooky, které dodržujeme, když děláme jednotlivé testy a bez něj vlastně by to byla mnohem náročnější záležitost. Jeho práce je absolutně neocenitelná, takže moc krát děkuju. Za tým SQA Aleš Jarolímek a Tomáš Hurych, kteří vlastně připravili kompletně celý ty testovací sady, kteří prováděli to samotné testování, samozřejmě nám pomáhali s vyhodnocením dat. Za vývojáře Tomáš Pazderka, vývojář moje ID, který zase se účastnil všech testů a pomohl nám jak s přípravou, tak s vyhodnocením. A Jiří Šádek, který je seniorní vývojář registru, který nemůže chybět u žádných takovýchhle akcí, které se registru týkají, protože jeho zkušenosti jsou absolutně nenahraditelné.
A samozřejmě Zdeněk Bruna, Tomáš Hála, které jste tu už viděli, za management a za to, že to nás občas tak jakoby šťouchají, dávají nám do cesty nějaké deadliny a tak, protože jinak by líní admini nikdy nic neudělali. Moc krát vám děkuju za pozornost, je to ode mě všechno.